z internátního rozhlasu zněly někdy německé písně, například tato. Řekl její obsah, dneska budeme zpívat písně a budeme pít víno, protože musíme se mámila rozloučit, že jí blázy je, podej mi svou ruku, protože my musíme, my jedeme na Anglii. No. Heute wollen wir ein Liedlein singen, trinken wollen wir den kühlen Wein, und die Gläser sollen dazu klingen, denn es muss ja, muss geschieden sein, gib mir deine Hand, deine heiße Hand. Lebe wohl, mein Schatz, lebe wohl, mein Schatz, lebe wohl, lebe wohl, denn wir fahren, tuk, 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 denn wir fahren, tuk, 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 denn wir fahren, gegen England. No. A my jsme ten refrén. Ten refrén zpívali takto. Den wir fahren, tu, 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 do Šefcaren, tu, tu, tu. Den wir fahren, do Onrokaren, ahoj.